každý den potýkám si s pocitem, která k tomu asi přijdem. Tvrdá realita sametá, aha, naším každodenním životem. Jak říká, dnes toho zdárně špatně, budoucnost není světla, v těchto směrech vidím blbě matně. Vysoká leď nená mi nastavena, ekonomika zmála stoupá, avšak struktura její není jak zvlášť moc pevná, než míří řádně mediálně obalená. Na perci tě přijde, vytáří tě, s učelem donutí tě věří další.